Ahoj, vítejte u dalšího videa. Tentokrát vás vezmu sebou na výlet a bude se jednat o zábavní park Kensington. Doufám, že tentokrát baterka vydrží déle, abych vám mohla natočit více záběrů. Takže... Drop it down like water, yeah. Oh, make it hot right now. Gravity is tight. Drop it down like water, like water. Just let it go right now. Oh, gravity is tight. Oh, drop it down like water. Like water, just let it go right now. Oh, gravity is tight. Oh, drop it down like water, like water, like water, like water, like water, like water, drop it down like. Lavice a to vodní. A jdeme do kabelu. Takže tak. A jdeme na papu. Na papu. Tak 2 hodinky. Papa! Make it hot right now. Gravity is tight. Drop it down like water, like water. Just let it go. If I haven't getting a rubber duck, Zhodnocení celého dne. Kensington Park byl fajn. Z části, když jsme procházeli zoo, tak to bylo perfektní. Horší bylo, když jsme se chtěli svést na nějaké atrakci, které v parku jsou, protože čekací doba byla asi 30 až 40 minut kvůli 2-3 minutám. To bylo trošku takové úskalí.
Potom k večeru jsme asi kolem 6. hodiny přijeli do Camdenu, kde jsme si skočili na jídlo, poseděli jsme u vody a už to byla taková pohodička po celém náročném dnu. Určitě myslím si, že Camden budete milovat asi každý, kdo ho navštívíte, protože je to perfektní místo. Skvělé obchody, skvělé jídlo, zajímaví lidé. Fakt super, doporučuji. Takže ahoj u dalšího videa.